Ahoj Vítku, ahoj Filipe. Vítám režiséry, spoluautory filmu česko-polského, abych správně řekl název, aby to nebylo, jak Karel hledal Boha, nebo Bůh hledal Karla. To je taková přesmyčka. A můžeme se do toho rovnou pustit. K divákům bych ještě jenom řekl, že tady můžete pokládat otázky už i během kdykoliv téhle debaty, buď tím, že se přihlásíte svojí virtuální rukou a můžete být přímo online, promluvit do téhle debaty, anebo v rámci té podaplikace Q&A, kde můžete napsat třeba otázky, které by vás zajímaly a já je tady přetlumočím. Já bych teda začal nějakými vlastními otázkami, abychom to rozběhli, tu debatu. Vy jste vlastně jezdili řadu let do Polska a tam se zafokusovali na to téma náboženské, které, jak v úvodu filmu zazní, dělí poměrně významně tyhle dvě sousední kultury v tom nějakém statistickém čísle vztahu místních obyvatel k té doméně katolické církve. Těch projektů, které vlastně vznikly tady na tom rozhraní dvou států, vlastně můžeme v minulosti najít víc. Zrovna s Polskem je to třeba ten Šigelův Gotland, který se stal do značné míry třeba i zrcadlem pro Čechy, kde byla možná ta knížka přijata s větším ohlasem než v Polsku. A i když to třeba sám Šigel možná nečekal, známe projekty třeba spíš literární na česko-německém rozhraní. Měli jste právě už svědomím těchto předchozích projektů tuhle ambici vlastně nastavovat to zrcadlo i Polákům, byť je to vlastně český projekt s nějakou, samozřejmě s nějakým mezinárodním přesahem. My jsme se možná právě trochu jako obávali, aby to někdo nečetl takhle, jako že my se jedeme podívat na Poláky a ironizovat jejich často až jako bizarní vztah nebo nakládání s vírou. A to byl důvod, proč jsme si zvolili tu docela komplikovanou formu, že jsme před tu naši kameru předsunuli ještě jeden štáb. Z toho prostého důvodu, aby jsme sledovali jednání skupiny s českou mentalitou na území polském. Aby to nebylo jako, že Češi s kamerou v ruce se jedou podívat do Polska na to, co jim tam připadá zvláštní a možná až exotické, ale aby to bylo Češi s kamerou v ruce se jedou podívat na Čechy, jak se snaží v těchto otázkách vyznat v Polsku. No, takže jsme se snažili vyhnout tomu, že by někdo řekl, že jsme jenom jako, že jsme učinili jenom výsadek na polském území, aby jsme vytěžili z té jinakosti něco bizarního, zábavného nebo moralistního. A zároveň, když padlo nastavování něco směrem k Polsku, tak tím, že jsme předsunuli český štáb před naši kameru, tak jsme zároveň chtěli obrátit pozornost i na nás Čechy. A zajímalo nás právě to, jakým způsobem v konfrontaci s tím jiným pojetím kultury a víry a náboženství, nakonec se nám z toho vykrystalizovalo spíš náboženství než víra, to, co jsme v Polsku potkali, tak jakým způsobem na to budeme my nebo respektive naši zástupci reagovat. A právě jsme doufali, že tam v té interakci dojde k tomu, že třeba ten film by mohl být kritickým obrazem i toho našeho polonáboženství nebo nenáboženství, nebo my neradi říkáme, že jsme čistí ateisti. Někdo říká, že jsme nečistí, že věříme v něco. Tak zkrátka té naší podivné víry, nevíry nebo víry v něco nekanonizovaného vztahu k Bohu a že z těchto třecích ploch se bude odvíjet náš film. A myslím si, že se to celé zvrtlo trochu něco, co jsme na začátku úplně nečekali,
A to jest, že se to trochu odklonilo od toho osobního prožívání religiozity nebo vztahu k něčemu nadpozemskému, k takovou road movie, která se stala snahou pochopit, jak je možné, že Polákům, řekněme, nevadí to, co nám na první pohled vadí. Takové to masivní prožívání víry nebo dokonce takové to mocenské uchopování víry skrz instituci a ta instituce potom tlačí na zákonodárství a na životy jednotlivců a tak dále. K tomu jsme se dostali, protože jsme potkali během natáčení lidi, kteří nám o tom vyprávěli, takže jsme se na to postupně zaostřovali. Tam je vlastně zajímavá ta volba vlastně toho, víte, jak říká, jednání skupiny s českou mentalitou, ale skupina je vlastně vámi skonstruovaná. Je to jakoby ten štáb, který z části je skutečný štáb toho filmu, jako třeba zvukař, který skutečně natáčí ten zvuk a potom je tam vlastně ta fiktivní postava režiséra, který ve skutečnosti ten film nerežíruje, ale reprezentuje vlastně něco, co je samozřejmě dáno nějakou improvizací a dáno nějakými vašimi režijními pokyny. Tahle postava toho Karla, režiséra v začátku toho filmu, v tom pokoji vlastně řekne takové věty, jako, které ten film nutně jako rámují, že se vydává vlastně do toho Polska v podstatě objevovat to zlo, jo, čímž se nastavuje vlastně jakýsi investigativní rámec toho, že přijedeme tam a zjistíme, kde teda to zlo, v čem se nachází a potom to spíš přechází do toho žánru té komedie, kdy vlastně vidíme, že ten štáb je trošku jako pat a mat, hledá tak jako různé věci a nakonec vlastně sama ta postava toho Karla se tam propadá do nějakých vlastních traumat a emocí, což vlastně my, co ho známe, tak víme, že jsou to i jeho vlastně autentické příběhy, které do toho vnáší, ale sám ten štáb je takový neempatický, kdy ho tam vlastně tak okřikujou, takže to pro diváka možná můžou spochybňovat, jak jste vlastně konstruovali tuhletu postavu Karla a do jaké míry jste to nechávali třeba jako na nějaké autonomii v tom smyslu, jako jak ty situace přicházely, jak jste se rozhodli pro to obsadit právě třeba Karla Žaluda, anebo to vykrystalizovalo z nějakého jeho fyziognomického typu, jako toho českého Pepíka, jak se o tom mluví, nebo je tam ten jeho příběh třeba i životní hrál nějakou roli, jestli můžete pozadí vlastně konstrukce téhle postavy trošku zreflektovat. Jsme Karla zvolili, protože je to dokumentarista, který má jakoby příklon k tomu performativnímu způsobu jednání před kamerou. Karel často vstupuje, že, do svých filmů a nemá problém jako v nich mluvit i sám za sebe. A zároveň protože jsme vycházeli z toho námětu Zdeňka Holého, ale to vlastně byla jenom jako idea, to tam se vlastně nejednalo o námět v pravém slova smyslu, tak tam ten námět ale v konceptu bylo, že by se někdo jako obyčejný český Pepík měl vydávat, protože Poláci nám říkají, že jsme Pepíci, že by se měl vydat do Polska hledat lásku k Bohu. Takže v určitém ohledu nám i tak, jak Karla známe a to, co na ně máme rádi, čemu se i trochu smějeme, ale spíš než jemu, tak společně s ním, že on je prostě takový jako samorost a trochu jako švejk v tom jako dobrém slova smyslu. Takže proto Karla, ale já bych tě tam jenom skorigoval, protože v tom dotazu byly takový pro mě dva momenty, se kterými se úplně neprotínám, a sice ten moment té promluvy v tom hotelovém pokoji, tak doufám, že to je zřetelné, to je moment vzatý ze zadu toho filmu. To není, že Karel říká, jako co jde hledat a z jaké pozice se na ty události v Polsku bude dívat, to my jakoby předsunujeme, to je prostě, proto je to tou situací zarámováno a je to, myslím, i pro diváka snadno rozeznatelné, protože Karel v průběhu filmu se hubnul asi 25 kilo, takže je hubený Karel, rámuje ten film a divák se v pár větách dozvídá, k čemu vlastně dospěl a to jsme to dramaturgicky použili pouze proto, aby
jako divák byl zvědavý, co ho zavane až k těmhle těm velmi radikálním poznámkám. Já bych tomu ještě doplnil, že Karel není... Pardon, a to druhá poznámka, promiň Filipe, protože jsem řekl, že bych se rád dopustil dvou korekcí. Nemám pocit, že ten štáb by byl vůči Karlovi neempatický. Tam je sice střet jako postojů mezi Michalem Gáborem, který se Karlovi trošku posmívá, když Karel pojme tu zpověď naprosto seriózně, tu svoji vlastní zpověď. Ale myslím, že v tom hotelu se vlastně jako usmíří a tam si to vysvětlí. Nemám pocit, že ten štáb by se k sobě navzájem choval nějak necitlivě, ale stejně. Oni se fakt jako kamarádili a většina těch věcí, co v tom filmu vidíš, tak mezi nimi probíhala úplně normálně. Já se spíš myslel tenhle moment, když vyjdou vlastně z toho kostela a že to tam, jste to tam střihli, takže ten význam se tam vlastně tvoří, kdy... Jenom jsem si říkal, jestli divák pochopí, že to byl skutečně jeho autentický prožitek vlastně, jo. Je dobré asi zdůraznit, že to skutečně v tu chvíli v té zpovědi, že vstoupil ten reálný příběh vlastně té postavy. V tomhle tomu je to vlastně je celou dobu, ten dokument. Reálný, protože Karel skutečně byl šéfredaktorem několika pornočasopisů a všichni tam vystupují pod svými vlastními jmény a Michal Gábor se skutečně hlásí k satanismu a navštěvuje nějaký koncerty kapel a Martin Matyášek doopravdy se hlásí k buddhismu a praktikuje ho včetně nějakých manter jako od doby, kdy se ocitnul v nelehké situaci v New Yorku bez peněz, kamarádů a tak. Tohle to jsem právě chtěl říct, že Karlův příběh nebo dějová linie v tom filmu není o nic víc autentická, než je autentická linie Michala Gábora. Možná není tak rozvinutá, protože přece jenom jsme se v tom střihu zaostřili a i během natáčení na příběh režiséra, ale každý z nich tam něco prožil a to, čím přispívají do toho celkového příběhu, tak jsou jejich autentické pocity. To je ta situace, o které se bavíme, tak vychází ne snad z nějaké neschopnosti vcítit se do Karla, ale zkrátka patrně z toho, že Michal Gábor Karlu Žaludovi nevěřil. Nevěřil mu to, že se v ten moment byl schopen naladit na toho kněze nebo na tu situaci nebo na něco, co nás přesahuje a že se dojmul něčím, co bylo silnější než on, co bylo silnější než jeho osobní příběh a Michal se domníval, že to buď zahrál pro film nebo že to zahrál, aby vyhověl tomu faráři, ale nedokázal mu věřit, že někdo, kdo může být vůči instituci katolické církve do té doby, než se stala tato situace velmi kritický, oni se totiž o tom, co zažívali, často v tom autě, v kterém jezdili po Polsku mnohdy 400 i více kilometrů, tak se tam v tom autě bavili a Michalovi najednou přišlo podivný, jak může někdo, kdo se tak kriticky vymezuje vůči tomu, co všichni viděli, tak najednou tomu uvěřit. A v tomhle je Michal skutečně jiný. Michalův způsob uvažování je víc radikální a víc rozděluje náboženství ano nebo ne a možná v tom nehledá ty niance, který v tom vidí Karel Žalud, který ačkoliv se dokáže hlásit třeba k ateismu, tak zároveň dokáže uvažovat, jaký by to bylo, kdyby se s pomocí tohohle filmu nebo tohohle natáčení, které ji vnímá nejenom jako natáčení, ale jako nějakou pro jeho život obohacující zkušenost, tak kdyby se třeba něco nového dozvěděl a byť, i kdyby se třeba na vteřinu Bohu přiblížil. V tomhle tom já vidím rozdíl mezi těmi dvěma postavami a přijde mi, že to je autentické, že skutečný Gábor je takový a že skutečný Žalud je takový. Teďka neslyším. Jo, už slyším, teda už jsem si to zapnul. Jo. V tom filmu je vlastně několik setkání, řekněme v rámci toho veřejného prostoru a potom několik takových fokusovaných setkání, kdy se snaží štáb proniknout nebo proniká přímo k nějakým konkrétním lidem nebo centrální asi situací je to téma toho Rádia Maria, které se tam vrací vlastně potom v nějakých jako dalších reflexích.
Tam ta scéna vlastně, to Radio Maria je víceméně exponováno tím momentem, kdy vlastně se tam snaží jako dostat a jsou odmítnuti. V těchto momentech vlastně jsem si kladl tu otázku, jestli zrovna třeba právě proto, že to režírujete vy dva, jestli vlastně je tahle ta groteskní poloha, kdy se vlastně s nikým z toho Rádia Maria nepodaří mluvit a kdyby se mi zdálo, bylo strašně zajímavé vidět ty lidi zblízka, jestli je opravdu tak nemožné se k ním dostat. Jo? Že jste tam nechali vlastně nakonec jenom tuhle tu polohu, která samozřejmě vypovídá hodně o povaze té instituce, prostě tím, jak nezareagují na maily a potom se s nikým nesetkají. Ale přesto vlastně ti lidé přece někde chodí do veřejného prostoru, nepůsobí taky mezi lidmi, ti, co vysílají, nebo ten kněz, který, jestli jste to vlastně záměrně neskusili ještě víc jako proniknout vlastně blíž tady do téhle, k těmhle lidem. Tam pro nás je důležitý ten moment, kdy ten kněz, který vyběhne z toho Rádia Maria, ne ten první, ten strážce, ale ten druhý výše postavený na otázku, my jsme přece psali e-mail, mohli bychom mluvit s tiskovým mluvčím a on odpovídá, my nemáme žádného tiskového mluvčího. Což je pro nás velmi jako významný moment, protože Rádio Maria skutečně s nezávislými médii programově nekomunikuje, včetně jeho zakladatele, otce ředitele Tadeuše Rydzika, což je taková v Polsku velmi známá profláklá persona. O níž se ví, že patří k nejbohatším Polákům, ale tváří se, že je velmi chudý. A zkrátka on má takové mediální impérium pod sebou, který za ty léta od začátku 90. let vybudoval, že on už skutečně nepotřebuje žádnou další publicitu a on a priori ví, že když k němu přijde někdo ze svobodného světa, tak vůči němu bude kritický a on o to nestojí. A my jsme právě na základě rešerší a našich polských kontaktů věděli, že jediná možnost, jak toho Rydzika najít nebo ho fyzicky uvidět, tak je během takzvaného setkání rodiny Rádia Maria, které se odehrává každé léto v Częstochowie v místě těch celopolských poutí, ale v jiném termínu. A proto jsme se tedy na to setkání rodiny Rádia Maria vypravili. Ale že bychom měli jakoukoliv šanci se k němu přiblížit blíž než obyčejní členové té radiomariovské rodiny, tak ta šance skutečně nebyla. On je obklopen bodyguardy, je okolo něj hráz a dostanou se k němu spíš členové vlády, který jsme tam s radostí natočili. A tento moment je pro nás důležitý. V polském kontextu je to jasný, protože tam těch jako pokusů intervjuovat Rydzika bylo víc. A v Čechách možná ten kontext není znám, my jsme se teda pokusili aspoň v té situační scéně. A právě asi proto, že náš film je situační a nemá žádný poznámkový aparát typu komentář nebo titulky, tak některé věci možná na tebe působí, že jsme to mohli nějak dovysvětlit. Ale my jsme se opravdu snažili pronikat do těch institucí, ale bohužel se nám to nedařilo, je tam obří hradba. Někteří, jenom abych dodal, někteří, s kterými jsme chtěli točit, tak jsme se k ním ani nedostali, nebo to přes kopu svých tiskových obránců odmítali. Rydzik, kromě toho, že založil a vlastní tohleto nesmírně vlivné ultrakatolické rádio, tak má i televizi a má dokonce i školu publicistiky. On vychovává i budoucí novináře velmi pravděpodobně v duchu toho, jakým způsobem vede ta své vlivná média. Říká se, že když v relacích na těch jeho stanicích je doporučena nebo naznačeno, koho by měli lidé volit, takže to může pozvednout volební preference o 5-7%. To je pravděpodobně důvod, proč na té sešlosti, na té party soukromého Rádia Maria defiluje celá ta vláda, včetně premiéra, protože ti politici si velmi uvědomují, že je zapotřebí být s panem Rydzikem za dobře. A to je, že on má svá média, tak nemá důvod lézt do jiných médií a vlastně se ani v otevřených zdrojích s ním nedají najít žádné nezávislé rozhovory. Mimo to, že on všude možně hlásá a ti jeho pomocníci, jak je to nesmírně skromný člověk, tak nějaký polský bulvár se mu podařilo ho vyfotit, jak vystupuje z nejdražšího modelu Tesly.
tak jako existují takové jako záblesky informací, že ten člověk pravděpodobně žije trochu jinak, než jak se veřejně prezentuje, ale o moc víc se toho najít nedá. Existuje v Polsku, v polském prostředí, o něm existuje i dokumentární film a on v tom dokumentárním filmu nevystupuje nikdy, že by dal rozhovor autorovi tomu filmu. Ten film se skládá z takové mozaiky z veřejných zdrojů a ze zpravodajství sestavených záběrů, ale je to pokusem o jakousi investigaci od toho začátku, kdy se Rizik přestěhoval z Německa a v Polsku založil malou vysílačku až po budování jeho mediálního impéria, kde se vystopovávají jasné vazby nejenom na tuto vládu Práva a spravedlnosti, ale i na vlády předchozí, protože to rádio už po mnoho let působí jako jazyček na vahách a důvod, proč se polovina polské vlády promenovala na tom, na té party, jak víc říká Rádia Maria, je ten, že tam už se jedná o zcela nezakrytou spolupráci a těch procent už bude rozhodně víc než 8 nebo 9. Rádio Maria PiS podporuje a tudíž PiS musí, Právo a spravedlnost musí defilovat na takovýchto večírcích. Možná ještě dobrý dodat, otec Rydzik se neprezentuje jako chudý člověk, skromný, jenom jako aby podpořil pocit, že je jako živoucím světcem. Tam jde především o to, že oni vlastně neustále oslovují to starší publikum, řekl bych, jako, že ty posluchači můžou být tak jako 60 let plus, žádají je o pravidelné, ideálně jako měsíční příspěvky na ten provoz. To znamená, to je, tam vlastně probíhá jako permanentní obří crowdfunding a to je ten důvod, proč ten samotný pan ředitel se prezentuje jako chudý, skromný člověk. Tak aspoň, že jezdí v tom zeleném, v autě zelené technologie, teda, že jo, ta Tesla, aspoň elektromobil, tak aspoň něco. Tady se ptá v Q&A polonista Pavel Peč, který, jestli si dobře pamatuje, taky mezi experty v titulcích filmu. Zdraví vás, gratuluje premiéře k fajn ohlasům na film v Polsku a zatím i u nás. Neláká vás, a teď je ta otázka, neláká vás vrátit se do Polska a natočit převratné události, které se tam právě odehrávají, buď to s Karlovým štábem, nebo třeba řečeno nadneseně udělat takový polský žurnál? Zdravíme Pavla, který nám skutečně pomáhal, aby tady nedocházelo ke střetu zájmu. Pavel byl členem štábu, jak je v některých záběrech vidět, že má Karel takovéto sluchátko, tak to není z důvodu Karlovy nedoslýchavosti, ale Pavel Peč, autor dotazu, byl vždy v těch scénách někde ukrytý za rohem a simultánně Karlovi do ucha překládal, o čem se zrovna hovoří, když na něj někdo hovořil polsky. Zatím jsme se o tom s Filipem nebavili. Vlastně se dá říct, že po každém filmu, co děláme, ať už dohromady nebo sami, tohle to myslím, že můžu říct i za Filipa, protože ta zkušenost je dost obdobná, tak vlastně přichází dotazy, jestli budeme v natáčení pokračovat, jestli chystáme dvojku. Dělo se to jak u Českého snu, teď já to zažívám s filmem V síti. Musím říct, že já vždycky odpovídám stejně, že se mi nechce úplně jako vstupovat do téže řeky, že vlastně s uzavřením toho filmu, té jako konzervy toho příběhu, ve kterém byl člověk často i několik let ponořený, takže už se zase těším se věnovat něčemu jinému. Takže pochopitelně to sleduju, co se v Polsku děje. Už jenom proto, že i tohle natáčení mě vůči těm událostem jako citlivělo a připadají mi teďka bližší. Ale filmově to zpracovávat neplánuji. Mě napadlo v souvislosti s událostmi, které jsou současné nebo čerstvě minulé, třeba iniciovat o titulkování zpravodajského pořadu vyšší veřejnoprávní polské televize TVP v předvečer voleb, kdy se domnívám, že tam došlo k naprosto učebnicovému způsobu manipulace veřejným míněním,
kdy ty zprávy byly jednoznačně udělány tendenčně ve prospěch toho kandidáta, který nakonec zvítězil a který má blízko té vládní straně Právo a spravedlnost. A bylo to děláno na můj vkus až takovým bizarním způsobem, že to bylo jednoduše přečitelné, že už se ani nesnažili nějak skrývat tu svou tendenčnost. A myslím si, že jako jakýsi exkurs v rámci mediální výchovy nebo exkurs směrem k tomu podívat se, jak by to s Českou televizí mohlo dopadnout, pokud by se z veřejnoprávní stala ovládanou parlamentem, takže by stálo za to se na ten zpravodajský pořad podívat s českými titulky a hluboko promyslet, co by mohlo i hrozit České televizi, pokud bychom její veřejnoprávní status neubránili. Myslím si, že se v Polsku máme čemu učit. A ještě bych dodal, že polský zvukař po premiéře v Polsku mi říkal, že se domnívá, že ten film by bylo dobrý pouštět nejenom v Polsku a Čechách, ale v Evropě a ve světě. Že tím, jak ukazuje na rozdělení společnosti a na to, jak hluboko se lidi můžou začít nenávidět během pár let, takže by to mohl být dobrý ostrašující případ pro společnost ve Spojených státech nebo v západní Evropě nebo kdekoliv jinde na světě. K tomu já bych ještě dodal, že když se nám první natáčecí den rozbila kamera, tak polský zvukař poklekl do prachu cesty a opíral se o mikrofonní tyč a modlil se, aby kamera naskočila a ona skutečně po pár minutách se překvapení všech zase rozeběhla. Takže i v tomhle ohledu se máme co učit. Tady to vypadalo chvilku, že se hlásí Zdeňka Páníková, ale zase ta ruka zmizela, tak to bylo asi přihlášení se omylem, když tak pokud se hlásí. Máme tak, třeba to byla modlitba. Jo, tak jenom, takže klidně se hlaste, případně napište do těch Q&A, jenom připomínám tady divákům, kteří se dívají. Já bych se ještě zeptal, vrátil vlastně k filmu. Tam je vlastně taky jedna z těch silných setkání, vlastně nějaké konfrontace s tou realitou, opravdu je takový ten rozkostičkovaný kněz a celá jeho rozkostičkovaná družina, která pravděpodobně předpokládám, že tam byl nějaký právní atak nebo něco takového, že jste to museli vlastně nakonec rozkostičkovat. A předmětem vlastně toho té konfrontace je jakoby ta situace, která předpokládám je z části fiktivní, že se ten štáb jako dozvěděl v průběhu těch dvou natáčení o nějakých jeho, to jste se fakt dozvěděli až na místě, že jste chtěli s ním točit. Nám totiž nastala taková zvláštní věc. Já ještě jenom řeknu, abyste to vyložili celý, jenom se zeptám vlastně na to, že kdybyste tohle okomentovali, si myslím, že to může být jako velmi zajímavý i pro lidi, co viděli ten film a zároveň vlastně se tam mluví o těch obětech jako jeho. A jestli jste se nebo Karel nepokusil vlastně mluvit přímo s některým z těch obětí, který zjevně teda vydali svá svědectví, když je tam odkaz na to, že to bylo někde publikováno a že vlastně tu informaci samotnou tam sděluje ta překladatelka, která se to jak kdyby někde doslechla, ale nesetkáme se tam vlastně s žádnou z těch obětí, jestli byste i tenhle případ vlastně nějak komentovali hlouběji. My jsme v rámci ohlídek narazili na tuhle skupinu, protože jsme se s Filipem byli rok, možná dokonce dva zpátky, než jsme natáčeli s Karlem a s tím štábem podívat v Čenstochové, což je ta nejslavnější pout, pilgrimka. Tam vlastně tou hlavní třídou proudí jako jedna skupina za druhou a tahle skupina, která tady to můžeme říct, se jmenuje Karan, tak nás zaujala, protože jsou nesmírně hluční a vykřikují různé takové jako básně a mantry a různě poklekali do prachu cesty a tak byli takový prostě jako filmový, jako, že bylo jasný, že to bude generovat různé situace. A když jsme potom si to domlouvali, že bychom rádi s nimi putovali den, dva a doprovodili je do té Čenstochové, když už jsme tedy jako sledovali Karla a jeho štáb, tak jsme, ale mám pocit, přesně nevěděli, kdo je bude doprovázet, protože oni mají těch průvodců víc. To znamená, neměli jsme dopodrobná zmapované všechny ty kněze a jejich pomocníky. A
Poprvé jsme se s nimi setkali nějak na večer a já si pamatuju, že tam nastala taková zvláštní situace, že ten kněz, bylo to na místě, kde nebylo vůbec světlo, nějak jsme se jako zdravili po tmě, ani jsme se pořádně neviděli do tváře, tak začal dost nepokrytě koketovat s naší překladatelkou. A na to konto jsme si řekli, že si ho vygooglíme. Začali Pardon, jsme... malinká ta upřesňující vsuvka, on jí zval do stanu. No, bylo to nějaký, to nevím, jestli nebyl vtípek, ale já si pamatuju, že nějak chytal... Ona byla dost šoku z toho, že mi říkala, ten člověk mě normálně viděl prvně a začal si dělat legraci z toho, abych s ním šla do stanu, že si ještě o něčem, o tom natáčení popovídáme v soukromí a říkala, bylo to dost nepříjemné. Já mám pocit, že nějak bral Káťu kolem ramen a taky, tak jsme si jako říkali, tyjo, to je velmi jako... Na kněze, nezvykle kontaktní. A to byl důvod... Spovědní stan, možná spovědní stan to byl. No, přesně. A to byl dostanu tě dostanu. A to byl důvod, proč polská rešeršistka zagooglila a na druhý den ráno s vykulenýma očima nám usíleně řekla, víte, s kým my to tady putujeme krajinou? Ten pán je už po druhé, myslím, nepravomocně odsouzen za... To byl sexuální šikanu totiž, to bylo nějaké takové, jako on je totiž ty své svěřenky nějak urážel a štípal do zadku a tak podobně. No, ale hlavně je ponižoval, že nějak jako. No a tak jsme jako uprostřed toho natáčení hledali způsob, že to budeme muset nějak pomenovat a vymezit se určitou. Dobře, to by bylo hloupý a to myslím, že bychom neudělali, že bychom si našli jednoho takového a potom hráli den, že je to svatý muž a potom jako je, my jsme... Já bych to upřesnil, jo. My jsme vlastně po tom polském putování měli pocit, že jsme narazili, když si odmyslíme tu epizodu s tím pozváním do stanu a s tím koketováním, na někoho, kdo tu víru mění v něco prakticky užitečného, že těm mladým lidem a jejich rodičům pomáhá zbavit se závislosti na drogách. To byl ještě důležitý motiv, ano. A on mluvil a ti mladí lidé tam mluvili o tom, protože někteří už byli vyléčení a šli na tu pouť znova s tou skupinou, tak mluvili o jako naprosto dobré zkušenosti, že tato skupina jako jedna z mála v Polsku funguje. Má metodologii, která vám dokáže, já nevím, jakou úspěšností vás zbavit závislosti na alkoholu nebo na drogách. A i na tvrdých drogách. A my jsme si říkali, konečně máme příběh. Ty lidi mají puchejře, jdou, sice zpívají ty samé písničky, jako ty všichni ostatní, ale k něčemu to vede. A vidíme tam nějaký pocit sounáležitosti, vidíme tam nějakou nonkonformnost té skupiny a ještě se nám líbilo, že tam jsou i rodiče, že vlastně ten problém vnímají tak, že to není problém jenom toho mladého člověka, ale celý širší rodiny. No a není pravda, že bychom se tohleto dozvěděli druhý den ráno. My vlastně jsme jako den a půl točili a zdálo se nám, že jsme nastoupili něčemu velkému a ta rešeršistka potom v jednom parku si nás zastavila, když byla pauza a četla nám to, co našla na internetu, jo. Ono to nebylo druhý den, ono to bylo poté, co jsme s nimi jeden den strávili. Ano. A tam byly takový příběhy, že za ním přišel klient a říkal mu, že má nějaký sebevražedný sklony a že uvažuje o tom, že se bude oběsit a ten kněz mu měl říct, no tak vem si lano a jdi se oběsit a ten člověk nakonec jako skutečně spáchal sebevraždu, nebo tam byla nějaká postižená tím jeho, hodně tomu říkají, molestováním, tím obtěžováním, kterou nějak měl ponižovat a říkal jí, co si myslíš, na co si stěžuješ, když svůj zadek neprodáš na varšavském hlavním nádraží ani za jednu zlotůvku. A četla nám takovýhle praktický příklady toho, co se těm lidem stalo a sdělila nám, že byl odsouzen na 2 roky s podmínkou a že teda se odvolal a odvolací proces už trvá v současné době několik let kvůli zpomalenému polskému zákonodárství, zejména s přihlédnutím k tomu, že se jedná o církevního hodnostáře. No najednou nám se jako začala vařit krev a začalo se nám to celý bortit a bylo nám jasný, že se ho na to musíme zeptat. A myslím si, že ten způsob, kterým se ho na to Karel ptá, tak byl jako v intencích jako nejvyšší slušnosti a s úctou k nějaký prezumpce neviny, protože
ten rozsudek nebyl potvrzen soudem vyšší instance. Bylo tam odvolání, Karel se ho ve vší slušnosti snažil na to doptat a ten výsledek jste viděli, že jo, kdy on odchází, nic nám nechce říct, slíbí, že se vrátí, nevrací se a místo toho přichází jeho kolegyně, která nás častuje nadávkami, co vy čeští hadi, proradní, jste se vloudili do naší přítomnosti a chtěli jste natáčet něco, na co nemáte právo. No, my jsme se domnívali, že na to máme právo, my jsme se to fakt dozvěděli náhodou a chtěli jsme ten příběh dohrát do konce. No a zpráva, která nás zastihla až po té, co jsme dokončili film, je, že ten rozsudek mu byl potvrzen i tím vyšším soudem a ta podmínka byla... Já jsem se spíš vlastně ptal, jestli jste se nepokusili, ta situace je silná, vlastně ještě třeba dohledat některou z těch obětí. Já jsem zapomněl, my jsme se pokoušeli přes polský rešeršisty dohledat, dokonce jsme i našli jednu z těch obětí, ale výsledek byl takový, že se nám nepodařilo do termínu dokončení filmu s nima zorganizovat natáčení. Vím, že tam probíhala nějaká e-mailová korespondence, ale že to bylo v době, kdy už jsme byli ve střižně a už jsme neměli ani peníze vypravit 10 lidí do Polska. Čímž narážíme na limity této stylizace, protože kdybychom to točili s Vítem sami, tak jsme mohli sednout do auta a zajet s kamerou do Polska sami dva a natočit třeba rozhovor, ale ten film se nesestává z rozhovoru, ale musel by tam být Karel a jeho štáb a to už se nám nepovedlo. Já jsem, jak jsem poslouchal Filipa, tak jsem si ještě vybavil věc, která mi, pro mě osobně byla klíčová, protože ten námět Zdeňka Holého byl vlastně tak jako, troufám si tvrdit, jako černobíle protikatolický, jakože pojďme prostě ukázat, k jakým zvěrstvům tam dochází, jakým způsobem se víra zneužívá. A my jsme si s Filipem říkali, že bychom byli neradi, aby to v sobě mělo jenom tenhle ten jako ironický osten a šťouh. A jenom, aby to nebylo jenom tenhle ten jako rozborka toho tmářství. Ale vlastně jsme neustále přemýšleli, jak tam dostat i někoho jako chytrýho, moudrýho, někoho, kdo je věřící, ale má to vlastně třeba nějak jako filozoficky jako opřený. A to byl důvod, proč jsme i si vybrali ten Karan, protože za A se jako výrazně projevovali, ale zároveň, protože šlo o jako snahu zbavit mladý lidi závislosti. A to byl i důvod, proč jsme točili třeba tu scénu té zpovědi, protože jsme záměrně našli takového jako pro mě osobně nesmírně jako moudrého a citlivého kněze, nedogmatického, kterému se vlastně i podařilo s Karlem promluvit způsobem, že i ten Karel byl z toho na měko a vlastně ten kněz pro mě osobně plnil to, jak si dobrého kněze představuju, že má blíž k psychologovi, než jenom k agitátorovi toho učení. Ten exorcista je velmi zajímavý, je tam vlastně celá řada, bych řekl, na straně té církve v tomhle směru překvapivých takových momentů právě z té druhé strany, vlastně intenzivních. Mě už tady z režie píší, že přetahujeme nějak radikálně, což znamená, já si myslím, že to je tak do těch 40 minut, ale asi je to, aby bylo místo na harddisku, tak je to asi hlavně do těch 30 minut. Takže myslím si, že by ještě se dalo povídat nad tím filmem určitě aspoň hodinu, ale musíme to ukončit. Já tady, ano, už mi tady píšou, že to musíme ukončit, takže končíme. Já tady jenom ještě vyřídím od Pavla Peče, že ty titulky k té reportáži na TVP, že bere, jo, že se jich fantazie. Chopí, proto, ano. Díky, Pavle. Takže díky všem, díky a díky autorům, že jste si našli čas, díky divákům a těm, co se ještě tady k těm poznámkám pod čarou vrátí třeba později, tak i bez té možnosti interakce, tak doufám, že si to užijí. Díky a mějte se, chlapci. Ahoj. Děkujeme, Víťo. Ahoj všem. Čau.